Čau děcka, zdravím vás z Popradu. Asi se možná ptáte, proč dneska večerní slůvku dává český salesián. Myslím si, že je to asi proto, že jsem teďka koronavirová celebrita, protože jsem byl určitě první salesián, který dostal koronavirus a asi zřejmě i první kněz na Slovensku, který onemocněl. No, prožil jsem zatím nejdelší období svého života, když jsem byl někde zamřený na nějakém malém místě, což byl můj pokojík, který není moc veliký, s ružencem, breviářem a počítačem. Ano, a jediné, co vám k tomu můžu říct, že kdyby teď vedle mě tady vyklopili kopu hnoje, tak já nic neucítím. Ztratil jsem čich. Ale to, co bych s vámi chtěl podělit, jsou vlastně Velikonoce, protože to byly pro mě nejpodivnější Velikonoce v kněžském životě. Zavřený, izolovaný, bez lidí. A opravdu, jak si velikonoční obřady, třeba velkopáteční, takhle na pokoji, to je fakt něco divného. No a na Bílou sobotu večer jsem si říkal, Pane Bože, co to jsou za Velikonoce? Vždycky jsem měl Velikonoce rád a teďka prostě toto. No ale Pán Bůh se najednou smiloval. Na velikonoční ráno, v neděli, jsem se probudil docela brzo. Normálně mám se vstávání problém, ale teď jsem docela brzo vstal. A pomodlil jsem se modlitbu svatého Patrika, úplně jako takovou ranní modlitbu. Ona se nazývá pancíř svatého Patrika, někdo ji považuje za exorcismus. A když jsem se tuto modlitbu modlil, tak jsem najednou skutečně měl pocit, jako kdybych byl v té zahradě Getsemanské, zahradě, kde byl hrob Ježíšův, jako kdybych prožíval podobný pocit setkání s Ježíšem, jako prožívali třeba z ženy, které přišly na to velikonoční ráno ke hrobu. Cítil jsem skutečně přítomnost Ježíše, já jsem za to Pánu Bohu vděčný. A je to taková zkušenost, že kdo se chce setkat s Bohem, Bůh se mu ukáže. Bůh ho navštíví. Takže kdo se chce z vás setkat s Bohem, modlete se a určitě se potkáte.